Procházím lesem na kopec s kostelem, jsem tu jen já a on s jedním tělem. Farář se křižuje a modlí, když vidí, že přicházím já a se mnou ten druhý. Tváří se hrdě, ale bojí se zjevně, nicméně i přesto mi stisne ruku pevně. Má sice problém najít klíče v tom šeře, se skřípěním pak otvírá masivní dveře. Poprvé vcházím do místnosti páně, cítím se malý, mám sucho ve štáně. Usedám na lavici, ve zpovědnici, otevírám hranici, říkám co nechci. Za pár minut již bude moje hlava čistá, nyní vás čeká totiž zpověď Antikrista. Odpusť mi oče, vždy jsem jen řešil, mnohdy jsem se při tom radosti těšil. Začalo to v dětství bez přátel a štěstí, z nenávisti k lidem jsem rozdával pěstí. Brzy jsem zjistil, že nejsem to já, že mě už jiná osoba ovládá. Začali jsme mluvit a pak spřádat plány o tom, jak budeme jen svými pány, a plány se brzy změnily v činy. Záhy jsem měl ruce od krve a hlíny. Uprostřed noci, když spí celá rodina, otevírám oči, nastala moje hodina. Tajně jsem všem do pití dal hypnogen, detaily jsem promýšlel každičký den. Přicházím k loži, kde spí malá sestra pod náporem kladiva. Jí praská lebka, než skončím padne spousta tupých ran. Pak horké krve chladně nasávám. Tam, kde před chvílí ležela malá dívka, zbyla jen kůže a krvavá místa. Na staršího bratra si naostřím skalpel, skrz celou hruď mu projíždí čepel. Opatrně svlékám celé tělo z kůže, precizně odřezávám bez pomoci nůžek. Jsem nahý, válím se v krvi a směju, obléknu si kůži a na měsíc vyju. Poté se odeberu opatro výš, po cestě zvracím na každý kříž. Otce a matku pevně připoutám, poté je probudím a chvíli se koukám. Nemají nejmenší zdání, co se děje, než jim kyselina leptá obličeje. Přicházím k otci, do úst mu dávám drichtýř a krvavým skalpelem mu naříznu měchýř. Konečně chápe, že už to má nahlý, když otvírám bar a vyndám pár lahví. Otec byl vždycky silný alkoholik, uvidíme, jestli zvládne alkoholu tolik. Matka mě v pláči prosí, abych je nechal, ale já nemám tušení, proč bych to dělal. Chladnou rukou jí začínám hladit nohu, už jenom šeptá a modlí se k Bohu. Když jí pak započnu penetrovat anus, tichý pláč se změní na řev a rámus. Otec se zřejmě už otrávil nebo utopil, tak jsem je umlátil, znásilnil a uškrtil. Všechny jejich ostatky jsem pohřbil na dvorku, nikdy nikomu jsem neřekl svoji historku. Potřebuju pomoc, otče, jsem posedlý, zkoušel jsem vše, jste naděje poslední. Musíte mi odpustit a spasit mou duši, odejdu v klidu, nebudu vás jich rušit. Musím se zbavit svého vnitřního ďábla, nutí mě ubližovat lidem, co mám rád. Nemáte vůbec tušení, jak trpím všem jeho obětem, do očí vidím, prosím, prosím. Musíte mi pomoct, otče, musíte mi pomoct, prosím. Duchovní
Můj se zalekl, pomoc mi odmítá, i když jsem poklekl a řekl, ať vymítá. Co je to s tebou, ty hajzle, já jsem nevinný, jsem jenom jeho oběť, co pak to nevidíš? Je to tu znovu, cítím přicházet zlobu, můj vnitřní pád je připraven k lovu. Nemusím věřit, abych spatřil první oběť, služební kresta, ta odporná havěť. Dokonce si přede mnou ten hajzl i kleknul, jemu to k hovnu, pro kousem mu teknu. Nejlepší lék na agresi spolehlivě zabírá, s horkou krví v ústech se pomalu probírám. Co jsem to udělal, znovu jsem zabil, kéž už bych vědomí nikdy nenabil. Zvedám se, utíkám rychle z místa činu, v hloubi svého srdce cítím ohromnou vinu. Nemá to cenu, radši ukončí to sám, vstříc majestátnímu útesu utíkám. Poté jen stojím na kraji a hledím, ve vteřině se odhodlám a dál už nevím, jen letím.